Jsem nadšený. Jdu na pivo se starým kamarádem, kterého jsem roky neviděl. Jdeme do hospody, kam jsme chodívali jako puberťáci. Když jsme spolu, cítím se dobře tak jako s nikým jiným. Je to ten pocit, že si můžu dovolit být zase mladý a nikdo mě neomezuje dospěláckýma věcma. Myslím si, že můj kamarád se cítí úplně stejně, protože jeho dospělost vždycky zmizí v momentě, kdy se setkáme. Moji rodiče se ho vždycky snažili ode mě odtrhnout, že prý měl na mě špatný vliv. A není pochyb, že měl. Ale vždycky jsme u toho prožili hodně srandy. Vždycky mě taky dostával do spousty průšvihů mizera jeden. Vždycky jsem se ptal sám sebe, proč se s ním stále kamarádím, když mě pořád tahá do nových průserů. Ale to je asi přesně to, proč ho mám rád. On mě vždycky dokáže dostat mimo moji komfortní zónu. Dělám věci, které bych sám nikdy nepodnik. Nemůžu uvěřit tomu, že mě jednou přesvědčil, abych se zbavil našeho účtu v hospodě tak, že se vytratím okýnkem na záchodech. Nemám tušení, proč chtěl, abych utíkal zrovna okýnkem, ale vždycky to vyšlo. Předpokládám, že servírky podezřívaly hosty, že by prostě třeba přelezli plot na zahrádce nebo odešli dveřma pryč. Myslím si, že je na čase přestat chodit do téhle hospody a nechat nějaké další mladíky, aby si mohli dát svoje pivo zadarmo.